Oh my god, letí raketa. Fortnite. Bum, to nikdo neviděl. Nový stream, bum, a raketa letí do druhé kapitoly Fortnite. Napínavá hudba. Zabrali jsme něco z minulosti a jdem zpátky do dosti. Proč všechno směruje do dosti? To se dozvíte dneska. Na dosti letí raketa. Co se stane? Meteorid jasně, že spadne. Daj, greedy. Boom. A meteorid spadl. Víš, že tam Zero point. Zero Je point. to zero point? Není to zero point. Co? To je co za zero? To je fejkový zero point, ne? Ne, to je kapitola 2. Nech, to je kapitola 2. Co si tu jak tě vyhodilo do vesmíru? Ano. To je meteorit. No, meteorit, já jsem si říkal, že kam... A. Давай vyšlo to Ačko. Ty se tomu máš vyhnout? Ne, ono to letí na zero point. Ono to vletělo na zero point, vole. Ale však ten meteorit spadl na zero point. Celá mapa. To neví. To bude černá díra, já to vím. Však to jsem od někoho viděl. Nás to dobré. Do vesmíru. Krásně jako jedno lepší. Toto je Fortnite kapitola. Potřebuji zapnout baterku, nevadí? Nepotřebuješ. To co je? Hej, ono tě to dává do jiného světa. Hej, tam jsi aj ty? Tam jsi ty? Ne, to vidím to. Co to? Tady je hudební svět. Ne, tam je to Lego posrané. Ono tě to vstřuslo do lega. Ne. Ano. Ne. Ano, ono tě to vstřuslo do lega. Ano, jsi v S mojím legu. teammatem. No, s teammatem. Víš, že jsi v legu. Nebudem hrát včelou, ne. Ale víš o tom, že tady budou kapitoly různé. To si nerobím srandu. Ani- Lego. To ti vážně šíbe. Ne, já nechci hrát Lego. Ale já ano. Já to chci hrát, mě baví hrát Lego. Ty vole, ty letíš kam? Ty vole, hej, ty letíš jak Já to obludák. neovládám. Já vím, ty jenom ty to jenom přiblížuješ. Mama. Lama tam se, ta lama byla v home screenu, v lobby, vážně. Ona tam byla vtutla v Legu. Ta lama tam byla... Jak to, že já to mám skurší než Alka? Jen dvák nějaký. Však to bylo ten hrad, ne?
Ze 4, však to byl hrát ze 4. To je kapitola 4. A už tě to vycuclo z Dobrý. lega. Kvíč. Jdeš do car. Jdeš do... To je kapitola 4. Ty. Ne, to je car race. Tady budeš... Tady to je auto. Dobrý. To jak jedeš. Boris. A ty to nevyhupuj. První. Ne, druhý. Jdeš do hudebného světa. A tady bude už ten koncert, samý krásný. Koncert Animal. Eminem. Eminem. Vážně, je to on? Je to on? My tam tancujeme, ty vole. Musíš do tónu. Aby to dával dobré Eminem. Také bomby. Když to netrefíš, no tak Eminem pokazí koncert a bude po mapě. Ty vole, dávaj tu. Jdeš dole do Matěje. Jak klikám share, co? Klikej to. Symetrii. To. Počkej. Počkaj, to aj Láskanu vyrobila, či to tak má být. Je to. Čuš to? Aké slávy? Nakránila. To pokazil Animeovi, aby on mohl zpívat. A tam dojde superhrdina Animem. Teraz tam dojde superhrdina Animem, určitě. Ohnivý. Však dojde superhrdina Animem, nedojde. Škoda.
asi ve všech kapitolách. To si objíždím. To je Multiverse, to je Fortnite Multiverse. To je milion světů. Minuta. To vydržíte, Timer nějaký. to vydržíte, se to má vydržíte, někde žáci. koukat na A to vydržíte, diváci. No, ale že Alkan se kvěl, ty vole. Hej, Alkanseke, vole. Oh, tomáto! Tomátos! Tam! Vidíš, jak to je rajčák? Hamburger, cheeseburger, Big Mac. Ale ten autobus náš, jak tam je. Líp autobus. Dokumentářů. Když se dokoukali až sem. Minutka. No, že zástupce kára. Já nechci žít, člověk. Já vždycky dávám živý chat. 17 sekund, 17, 16, 15, 14, 13. Mě to jaký by byl jako Silvestra, čekám, jaký má nový rok. No, tak to mi to... No, už se něco začíná. No, čo mě... Exit. Máš teď exit. Ne, fakt. Členko, co mám robit? A Alkanovi to bylo? Sekám to bude. Já si tím půjdu do HB natáčaj. Natáčaj Hejpos. Choď preč, vypni si Wi-Fi. Vypni rychle Wi-Fi. Počkej.